Všechna sláva překrásnému obřadu Árati Pána Čajtaňovi. To Gaura Árati se odehrává na břehu Džáhnavy Gangy a přitahuje mysl všech živých bytostí v celém vesmíru. Napravo od Pána Čajtani stojí Pán Nityananda a nalevo od něho stojí Šrí Gadadhar Pandit. Vedle stojí Advaita Acharya a Šrivas Thakur drží nad hlavou Pána Čajtani krásný slunečník. Pán Čajtania se posadil na trůn zdobený drahokami a polobozy v čele s Brahmou vykonávají áraty. Narahari, Sákara a další společníci Pána Čajtaniho ovývají čamarami a oddaní v čele se Sanjayem Panditem, Mukundem Datem a Vásu Gošem zpívají sladký kirtan. Lastury, zvonky a kartály znějí a velmi sladce hrají mridangy. Tato hudba kirtanu je svrchovaně sladká a lahodná na naslouchání. Jas, tváře Pána Čajtani, předčí miliony měsíců a girlanda z lesních květů na jeho krku září. Pán Šiva, Šukadeva Gosvámi a Narada Muni tam všichni jsou a jejich hlasy působí v extázi transcendentální lásky. Takto Thakur Bhaktivinoda v duchu bytí slávu Šrí Chaitanya Mahaprabhu.